Takže vítám vás všechny u naší další přednášky. Přednáška se jmenuje Dotkni se vesmíru a je od Michala Rybky, kterému teď předávám slovo. Děkuji, Michale. Tak já vás tady všechny zdravím. Doufám, že se ještě někdo objeví, ale i tak 18 je taky hezký číslo, ale už to vypadá 19, výborně. Tak já se jmenuji Michal Rybka, jsem z radioklubu OK1 Ráj a dovolil jsem si připravit takovou krátkou prezentaci o projektu Dotkni se vesmíru, na kterém jsme se podíleli s klukama z radioklubu a pověděl bych vám trošku něco o tom v takové té techničtější části, co jsme vlastně na tom projektu dělali a co bylo pro nás zajímavé a jak je v podtitulu té přednášky, co jsme třeba nečekali a co nás překvapilo. Takže projekt Dotkni se vesmíru vzniknul na popud Steam Academy. Steam Academy je organizace, který šéfuje Rostislav Konopa, učitel, ředitel z jedné tady pražské školy. A ten v podstatě přišel s tím nápadem, že by v rámci toho projektu Steam Academy, nevím, jestli jste o tom slyšeli, je to taková alternativní způsob vzdělávání ve školách, kdy formou různých projektů se budou ty školy zapojovat do nějakých činností a v rámci těch činností budou objevovat takovou formou hry, poznávání, zvídání, dělání zajímavých věcí, se učit nějaký penzum látky, který by třeba v té škole stejně nějakou nudnější, méně zábavnější formou do sebe museli taky dostat. Rostě mě právě oslovil s tím, že viděl, že u nás v radioklubu se zabýváme balonovýma sondama. My teda jednak děláme balonové sondy, ty floutové, které lítají kolem zeměkoule, a taky jsme se podíleli na pár projektech. Bo členové z toho našeho týmu se podíleli na takových projektech, jako byl třeba stratocaching nebo vypouštění stratosférické sondy na Makerfairu, takže kde jsme vyzkoušeli takovou hodně levnou variantu stratosférické sondy a trackeru. Takže nějaké zkušenosti jsme s tím měli a Rosta mě právě oslovil s tím, jestli bychom nevyvinuli přímo pro tady ten projekt Dotkni se vesmíru, nebo tak, jak jsme ho později nazvali, sondu, tracker, elektroniku, nějaký knowledge base, to znamená s nějaký návody, tak, aby si to mohli zpracovávat i děti z úrovně základní školy, v nějaký kit, který by v rámci toho projektu dostali a mohli si ta škola vypustit svůj vlastní stratosférický balón. On když za mnou přišel, tak jsme se sešli tady v jedné pražské restauraci. Já jsem mu říkal, že to vidím hodně nereálně. Já jsem v některých těch věcech hodně velký pesimista, takže vím, co to znamenalo, když se zařizovalo povolení od UCL při těch předešlých projektech. Proto i ten náš radioklub se nejvíc věnuje těm floutovým balónovým sondám, kde neřešíme nějaký povolení, protože se jedná o prostě malý pouťový balónky, který nesou elektroniku v řádech gramů. Takže tady s tímhle s tím není to jedna z těch věcí, co já bych jako nejradši dělal, a řekl jsem mu, že když zajde na UCL a bude mít povolení, protože ta původní představa, že prostě vypustíme 42 balónů, tak se mně nezdála úplně jako reálná, protože jsem si říkal, to nám nikdo nepovolí vypustit tolik balónů, ale přesně jedna z těch věcí, co jsem nečekal, byla, že Rostě se vrátil a řekl, ano, výborně, tak mám to předjednaný, nebude to problém zařídit a tu administrativu zařídí. Takže jsme začali s tím, že jsem si sednul a nakreslili jsme si nějaký úplně základní koncept. Řekli jsme, bude to, ta balonová sonda bude nějaká polystyrenová koule, ve které bude elektronika, baterky, ideálně, aby tam byla i nějaká malá kamera, nějaká sada čidel a nějaká telemetrická jednotka, která by vysílala v otevřeném pásmu, v ISM pásmu na 434 MHz, nějaký data na Zem, tak, aby bylo možné sledovat průběh toho letu a potom i tu balonovou sondu dohledat. Protože se jedná teda o stratosférické balony, tak ty stratosférické balony, ten náš předpoklad byl, aby lítali nad těch 30 kilometrů, takže ta sonda vyletí
do vzduchu, tam balón, když už nevydrží, tak tím, jak se to helium rozpíná, tak praskne a sonda na padáčku padá směrem k zemi. Takže to byl takový úplně základní nějaký koncept toho, co jsme chtěli vytvořit, samozřejmě, protože prostě na vývoj takovýhleho kitu nebo takovýhleho trackeru to vyžaduje poměrně hodně času, takže jsme začali v podstatě co nejdřív, někdy koncem minulého roku a velice rychle vzniknulo nějaký schéma, nějaký první prototyp toho plošňáku. Tady jsem si dovolil, nebudu úplně zabíhat do nějakých technických detailů, ale jenom tak rámcově, ta poslední revize nebo ta poslední verze teda skončila na tom, že jako procesor jsme použili Atmegu 4809, na který běží teda v prostředí Arduino, tak aby to bylo možné velice jednoduše upravovat pomocí USB konektoru. Je tam radiový modul RFM 69, drátová čtvrtvlnná anténa. Potom je tam hodně důležitá součást microSD karta, na kterou to mělo ukládat ty data z toho letu. Potom nějaká sada čidel, samozřejmě v GPS modul od firmy MiBlox, který funguje i nad 4 kilometry, takže bylo možné sledovat tu balonovou sondu i právě v těch výškách nad tě běžně používanýma limitama. Potom teda sada pro připojení přes USB pro nějaké testování. Potom jedna baterie, která živila právě ten tracker, a druhá litiová baterie složenou ze dvou článků pro modul ESP32 CAM, který byl přeprogramovaný na to, aby opravdu jenom snímal fotky a ukládal je zase na vlastní microSD kartu. Ještě tam vpravo nahoře ten bus konektor, to byl konektor, který byl vymyšlený na to, kdyby si kdokoliv chtěl k tomu kitu něco připojit, tak tam měl volný piny, jak analogový, I2C sběrnici, SPI, napájení, bylo možné prostě k tomu kitu něco připojit, nějaký další čidla, tak aby to bylo co nejvíc rozšířitelné. Takhle vypadala nějaká vizualizace, jak jsme si to asi představovali. To znamená, tady je vidět ta polovina té polystyrenové koule s vytisknutým na 3D tiskárně framem, kam se ten vlastní plošný spol našrouboval. Jsou tam vidět ty dvě sady těch baterií, celkem teda 4 články. A modul dole, tady dole modul kamery a čidla, tady vlastně teploty, tlaku a vlhkosti BME 280. Vznikl teda první prototyp, tahle modrá deska. Nazvali jsme to Open Stratokit. Všechny ty naše projekty, které většinou děláme, tak mají nějakou publikovatelnost nebo úroveň nějaké publikovatelnosti, tak se snažíme, aby byly open source, aby byl dostupný jak hardware, tak software. Takže proto i ten název Open Stratokit. A na tom jsme začali ladit, testovat. Samozřejmě takové testování hned nejde do vzduchu, než se testují nějaké základní věci. Tady vidíte, že tady vidět, že občas jsme někde něco zapomněli, takže na tom prvním kusu jsme něco museli předrátovat, měnili jsme tam nějaké součástky, takže tady jsme se ještě hodně zabastlili. Takže dále jsme museli teda vyzkoušet celý ten kit v těch teplotách, třeba kolem těch minus 40 stupňů. Tady vidíte, že jsme ten kit podrobili těma zkouškám za nízkých teplot. Vyzkoušeli jsme, že funguje kamera, to je vidět tady vpravo, vypadá to, že funguje dobře. A pak teda vlastní programování a ladění těch chyb, to je prostě vždycky v každého projektu poměrně zásadní věc, aby na ní bylo dost času, takže v poměrně nějaký funkční podobě jsme vytvořili teda první letový prototyp, který jsme z toho areálu ČHMu vypustili. Velmi jsme teda štěstí, že jsme ho i našli, protože to není nikdy prostě úplně 100% jistý, hlavně když pouštíme tu elektroniku poprvé a nevíme, jak se bude chovat třeba v těch teplotách. Takže jsme vypustili první testovací let, to bylo někdy v březnu tady tohoto roku.
Takže začali jsme dělat nějaký pokusy, těch testovacích letů bylo víc. Zjistili jsme teda, že ta elektronika je poměrně funkční, že ledili jsme nějaký softwarové úpravy, tak aby ten vlastní výsledný kód potom byl třeba jednoduše upravitelný, aby byl srozumitelný. To je většinou jako nejtěžší práce na těch dokumentacích udělat ji tak, aby prostě ji porozuměl někdo další, nejenom ten autor. Takže tady jsou vidět nějaké fotografie, které pořídila ta sonda z toho testovacího letu. Je tam opravdu jenom ten modul CAM ESP32 a ta kamera je poměrně jednoduchá, malá, levná, takže i tak jsme to koncipovali, aby celý ten kit byl dostupný, aby prostě ta balonová sonda, ta vlastní elektronika nestála moc peněz, aby nebyl třeba velký problém, kdyby se ztratila. Takže ale i přesto z toho vyšly takovýhle krásné fotky. Tady je vidět jedna fotky Prahy, fotka Prahy, potom když přelítala ta sonda tady nad dálnicí, tak to pořídilo takovýhle hezký fotky. To jsme taky ještě ladili, aby to dělalo těch fotek víc, abychom měli třeba nějakou větší šanci, že z toho těch fotek vyjde víc. A připravili jsme v rámci toho poslechu automatizovaný přijímací stanice. Tady vidět, jak asi vlevo vypadá, kde jsme vzali v Raspberry k tomu CD přijímač a domluvili jsme na Hvězdárně v Praze Ďáblicích a na observatoři, meteorologický observatoři na Milešovce. Tam jsme vyšli, namontovali jsme tam vpravo je vidět anténu na příjem, takže jsme měli možnost i během těch letů poslouchat ty balonové sondy přímo tady z té Milešovky, která má krásný výhled do Čech a většinu těch balónů poslouchala po větší část toho letu. Pak teda po tady tom testování došlo na to, že se nám opravdu teda podařilo sehnat 45 týmů, kterým jsme přidělili volací znaky TTS-1 až TTS-45. A ty týmy dostali na začátku dubna, myslím, ty kity, začali si s nima hrát, začali je zkoušet, zkoušeli s nima, jestli jim funguje ta přijímací stanice, což byl image na USB flashce, který když se spustil do počítače, tak nabootoval Linux, kde byl předinstalovaný právě ten přijímací software, trackovací a když ten notebook byl připojený do internetu, tak to posílalo i data do mapy. Takže ty školy dostali takovouhle sadu i s anténou, i s tím přijímačem a s tím vlastním kitem. Měli nějakou možnost si graficky upravit tu kouli, případně do ní dodělat nějaký úpravy. My jsme v základu ty týmy rozdělili hlavně teda pro nás na dvě takové kategorie. Basic, která byla především určená pro nějaký základní školy nebo v týmy, které se necítili na to dělat v tom nějakou větší úpravu. Ty tu kouli, tak jak ji dostali, tak v podstatě měli možnost si tu kouli v podstatě graficky upravit, co v tom žádný omezení velký nebyly. A potom teda ta kategorie custom, kde my jsme řekli, že si do toho můžou přiložit nějaký svůj vlastní náklad, nechat si na ten do toho vesmíru, jak my jsme prezentovali, tak do té výšky 30 kilometrů vynést nějaký svůj nápad nebo nějaký svůj projekt nebo nějakou sekundární misi. A řešili s náma nebo s naší technickou podporou, jestli je to možné, jestli to všechno funguje správně, mohli si změnit i ty vysílací pakety, přenášet víc těch informací, ukládat víc na microSD kartu, takže to byla taková možnost. My jsme samozřejmě zvolili pro ty vlastní lety takový stabilnější období, to znamená, to je většinou tady, jak se ptá Martin, v podstatě pozimní počasí, kdy to počasí pro nás je nejstálejší, máme dobrý předpovědi těch predikcí, těch letů, to znamená, my víme, kolik ta sonda váží, jak ten balon nafoukneme, jsou tam nějaký rozdíly, kdy pro ty balony se vyrábějí ručně, tak tam může docházet nějaký odchylce, ale ty výpočty jsou poměrně přesný, to znamená, se nám daří třeba předpovědět dopad té sondy plus minus 10
nebo 5 kilometrů, takže potom ten tým jede na to místo a už si potom trackuje ten dopad té sondy a ve většině teda případech ty týmy byly úspěšní a našly je. Tady na těch fotkách je vidět, co všechno se může stát. Tady vlevo dole třeba je vidět, že jedna z těch balonových sond skončila na sloupu vysokého napětí. Je to sice malá pravděpodobnost, ale v tom počtu těch 45 balonů prostě se stane, že ten balon prostě nebo ta vlastní sonda může dopadnout i někam, kde to není úplně pro ten tým nejpříjemnější. Tady je vidět tým školy, musel plavat páni profesoři plavat do slepýho ramena Labe, protože jim ta balonová sonda spadla tam, takže ta sranda s tím, jako aspoň z našeho pohledu, kdy jsme to sledovali z domova, byla velká, takže to se nám líbilo. My sami jsme při těch testovacích letech měli taky dost radosti s tím, protože jedna z ta sonda nám spadla do nějakého sadu, kde si v severních Čechách, kam jsme se museli dobývat, vloupávat, aby jsme ji mohli získat. Potom jsme zase museli šplhat na strom, což je teda asi druhá nejčastější věc. Tady vidět vpravo nahoře, kdy vypomohl profesionální stromolezec, horolezec, který pro tu balonovou sondu vylezl na strom. Tady jsou ještě vidět nějaké ty fotky z těch týmů. Jak vidíte, bylo to opravdu určené i pro děti ze základních škol, který se nějakým způsobem mohli seznámit právě s takovýma věcma, otázkama právě okolo vesmíru, o tom, jaká energie je potřeba na to, aby třeba se opustila právě ta stratosféra nebo nějaká ta hranice těch 100 kilometrů, když my teda říkáme, že se toho vesmíru dotýkáme, takže v rámci tady toho projektu bylo možné získat nějaký unikátní vlastní záběry, případně nějaké zkušenosti právě z toho zpracovávání těch pracovních listů, které ty týmy měly zpracovávat na různý témata, takže si opravdu mohli vyzkoušet celou řadu věcí. Za mě nejvíc, co se mi na tom nejvíc líbilo, je, že si vyzkoušeli třeba jak funguje takový radiový přenos, jak musí správně zvolit místo, odkud tu balonovou sondu poslouchat a tak. A ukázalo se, že ta schopnost těch týmů většinou není o tom, jak jsou staří, ale jak byli třeba těma mentorama, těma učitelama do toho projektu motivovaný, že to bavilo. My jsme v rámci toho projektu se snažili maximálně zpřístupnit veškeré ty informace k tomu vlastnímu kitu. Vyvinuli jsme i v aplikaci do mobilního telefonu, kde bylo možné online sledovat let z toho balonu. Takže v rámci toho projektu prostě bylo možné zapojit ty týmy maximálně, i když třeba ta jejich technická znalost nebyla z největších. Tady do takovéhle ucelené tabulky jsme dali nějaký grafy těch jednotlivých letů. Tady jsou, na té spodní ose jsou teda vteřiny toho letu a potom ten levý sloupec je výška. Rekord v rámci těch balonů jsme měli 37 tisíc asi 4 metry nebo 5 metrů. Takže překonali jsme tu hranici 37 kilometrů, což byl poměrně velký úspěch. To jsme vlastně taky jedna z věcí, kterou jsme určitě nečekali. Tady vidíte, že ty profily jsou poměrně různý. Některé ty lety dokonce trvaly dvakrát díl než jiný. Taky je vidět, že ten let, který trval nejkratší dobu, tak měl nejstrmější stoupání a nejdřív prasknul, to znamená neměl tak vysoký dostup. To je daný tím, jak my ten balon přefukujeme. My, protože jsme byli poměrně přesně vázaný na termín, od kdy do kdy ty balony musí lítat, takže jsme nemohli brát moc velký ohled na to, kdy ty balony budeme vypouštět. To znamená, vždycky letěly dva balony denně, nikdy nesměl letět dva balony najednou, to znamená, jeden start byl v 7 ráno a druhý od 12 v poledne, takže v rámci toho déle než měsíc jsme teda vypouštěli jeden balon za druhým a když jsme měli třeba špatnou předpověď, že by ten balon mohl odletět někam daleko, případně za hranice, což by vlastně neměl v rámci toho povolení, protože
UCL povoluje tyhle ty lety pouze, pokud ten balon nepřekoná hranici České republiky, takže pak jsme byli nuceni ten balon přefouknout, dát tam víc toho helia, takže ten balon se rychleji nafukoval, rychleji stoupal, ale pak teda samozřejmě i dřív prasknul, ale nedošlo k tomu, že by třeba bylo pro něj potřeba jet až někam do Rakouska nebo do Polska. Za ten měsíc a pár dní, co jsme vypouštěli, tak to bylo opravdu pestrý, lítalo to na všechny strany, vypouštěli jsme vždycky z Prahy Libuše, z areálu Českého hydrometeorologického ústavu, kde Český hydrometeorologický ústav vypouští ráno meteorologické sondy odpoledne a my jsme vždycky v tom jejich letovém okně měli možnost vypustit tu naší sondu s tím rozdílem, že ty naše sondy teda byly plněny heliem, takže ty meteorologické sondy jsou plněny vodíkem a mohli jsme teda sledovat ten jejich let online. V rámci tady tohohle z toho projektu se ty týmy navzájem podporovaly, což to já jsem měl velikou radost, že na tom příjmu těch balonů se podílely ty ostatní týmy, protože každý ten tým měl svoji vlastní přijímací stanici. Kromě toho ještě byly tři týmy, které se do toho projektu zapojili pouze jenom jako hledači, lovci těch sond. Takže neměli svůj vlastní balonovou sondu, ale dostali přijímač s anténou a mohli ty balonové sondy lovit. Takže tady z těch 45 týmů si myslím, že asi teďkon to je, že asi tři týmy tu svoji sondu nenašli, což je jako z mého pohledu hodně velký úspěch. Já jsem samozřejmě z toho svého založení pesimisty byl trošku skeptičtější. Tohle to byl velký úspěch. Jedna ta balonová sonda, která sice byla ztracená, tak ale třeba se stalo, že ten tým, protože my jsme to doporučovali, jí popsal, dal na ní nějaký kontakt, takže nějaká paní, co šla někde lesem, tak tu balonovou sondu našla při hledání houpasy, tak ji našla a kontaktovala tu školu a protože o tom projektu někde slyšela, tak byla ochotná tu balonovou sondu poslat. Ty týmy do těch balonových sond dávaly různý projekty. Já si asi myslím, že nejvíc těch vlastních nápadů, které byly, tak bylo vyřešení nějakého materiálu nebo něčeho zajímavého. My sami jsme v rámci toho projektu těch testovacích letů, protože jsme potřebovali nějakou neužitečnou zátěž, aby jsme vyzkoušeli, že ten balon vyletí i teda i v tom maximální váze toho payloadu, takže v takovou lehkou improvizací na místě jsme prostě vzali pár kousků nějakých sušenek, které jsme tam zabalili a vyslali jsme je. A když jsme potom tu balonovou sondu našli, tak jsme je snědli a měli jsme z toho radost, že ta balonová sonda funguje. Ještě jsme si ochutnali sušenky, respektive drobečky, když se to rozdělilo do celého toho našeho týmu. Takže těch možností bylo hodně. Taky jsme vypouštěli třeba pytlík plný čtyřlístků. Takže to je jedna z věcí, kterou jsme v té crowdfundingové kampani, která na začátku toho projektu byla, aby jsme získali nějaké peníze právě na ten vývoj, tak jsme právě posílali čtyři lístky těm donátorům, kteří se zapojili a aktivně přispěli na vývoj toho trackeru. V zásadě jedna z těch důležitých věcí, kterou já jsem tady chtěl uvést, je teda celý ten projekt je ukončený, nebo ty vlastní lety jsou teď už hotový. My budeme mít někdy v prosinci, možná v lednu, ještě přesně nevím ten termín, konferenci, kam se budete moct přijít podívat, případně kdo budete chtít už teď, tak se můžete podívat na stránky Dotknise vesmíru, případně na Facebook projektu Dotknise vesmíru CZ. A pokud byste se chtěli podívat, co všechno týmy vymysleli, co se jim povedlo, co se jim nepovedlo, tak když dáte na Facebooku hashtag Dotkni se vesmíru,
tak na vás vyjede spousta dalších věcí. Koho by zajímala ta technická část, tak na našem GitLabu je možný se podívat na celý OpenStratoKit, je tam teda kompletně rozebrané jak software, tak hardware, no a potom naše stránky Radioklubu OK1 Rai a facebookovej profil. Já bych tady zdovolil ještě, než bychom přešli k těm dotazům, tady nazdílet obrazovku. Já si tady přepnu okna. Obrazovka 1, ano. Otevřu tady. Tak, teď jenom. Jo, vidíte moji obrazovku. Já se tady podíváme se, protože to je jedna z těch asi takových nejzajímavějších věcí, která vznikla, tak je právě ten OpenStratoKit, kde je teda celkový popis, včetně schématu, možnosti stažení si těch zdrojových souborů. Tady ve složce hardware jsou soubory Eagle, jak pro ten hlavní tracker, tak pro ty moduly připojovaný právě napájecí modul pro ESP32. Odkazy, máme tady i service desk, který teda plnil tu funkci toho, že jsme odpovídali na nějaký technický dotazy, stránka s firmwarem, kde je tady základní program Arduino pro celý ten tracker, s popisama, s komentářema, takže tady bylo možný se podívat, co je možný upravit, případně nějaký exemply, tak jak fungují jednotlivé ty funkce, aby ten tým, který by měl to zájem, tak se podívat, jak třeba rozchodit některé komponenty, případně do nich doprogramovat nějakou svoji vlastní funkci. Byla tady i samostatně přijímací anténa, jsou tady 3D tisky pro tu vlastní anténu, takže která byla taky částečně vyčištěna na 3D tiskárně, to znamená potom i ten hardware, tak tady taky ty 3D printy. 3D printy se tady objeví. Tady tohle je šablona na vrtání toho té polystyrenové koule, případně tady vlastní držák toho kitu, který byl taky možný si třeba přemodelovat nebo nějakým způsobem udělat vlastní. Některé ty týmy si volili to, že tam měnili tady tuhle kameru za GoPro, takže tuhle vlastní kameru s tím ESP dali pryč a vložili si tam GoPro, aby dosáhli třeba nějakých kvalitnějších záběrů z toho přenosu. Ještě bych sem rád chtěl ukázat teda, proč by je zajímavý podívat se na ten web dotknisevesmíru.cz. Tady v záložce týmy je možný se podívat na seznam těch týmů a k těm týmům tady už jsou jednotlivý údaje, jednak tady jsou odkazy na jejich facebookové stránky, případně na nějaký prezentační profily na Instagramu, ale jsou tady taky na odkazy data z letu, případně odkazy na mapy ve spolupráci s Mapotikem jsme vytvořili, že ty data bylo možné zobrazovat právě tady i online do map. Takže tady je vidět ten start, potom jednotlivý body té trasy a potom kde ten balon dopadl. A tady potom vpravo je možno zase odkaz na Facebook nebo Instagram, případně tady ještě kolik se toho projektu třeba zúčastnilo studentů. Takže ten dosah toho projektu za nás byl poměrně velký. Tady vidíte, že většina těch týmů je opravdu z celé České republiky. Nebyl to projekt, který by byl určený jenom pouze pro týmy z Prahy nebo někoho, kdo je poblíž Prahy. Měli jsme ten projekt udělaný tak, aby i ty týmy, které byly zdaleka, tak startovali v poledne, aby měli dost času se dostat na to místo toho startu v Praze Libuši.
takže i celá ta organizace toho projektu si myslím dopadla dobře, nikdo neměl problém s tím, aby se třeba dostavil, nebo to už si ty školy potom zařídili poměrně docela dobře a i ta jejich propagace, tak jak jsem to sledoval na Facebooku, tak bylo možné sledovat v podstatě online na Facebooku projekty těch jednotlivých týmů a škol, takže bylo to zajímavé to sledovat i tady z tohohle toho pohledu, jak ty jednotlivé týmy přistupují k té prezentaci. A teda na závěr toho projektu bude konference, kde se budou prezentovat ty jednotlivé týmy, ukážou ty svoje nápady, ukážou to, co se jim povedlo, nebo naopak třeba nepovedlo, i to se dá dobře prezentovat. Takže tímhle tím bych já ukončil tu první část. Děkuju vám za pozornost a přišel bych tady na nějaký dotazy, už jsem si tady něco četl. Nejvhodnější roční období, ano, Martine, o tom jsem mluvil, to je pro nás, nebo když vypouštíme ty balonové sondy, tak určitě to nejvhodnější, když je stálý počasí, to znamená úplně nejideálnější je období podzimu, to znamená od září do toho října se nám s těma balonama lítá nejlíp. Samozřejmě my jsme ty testovací lety museli dělat v březnu a potom ještě na jaře, ale v podstatě měli jsme veliký štěstí a vybírali jsme si dny, kdy chceme letět, ale tak, aby jsme mohli říct, ano, budeme teď měsíc a půl lítat v kuse, tak nejlepší bylo to září, když třeba pro ty školy to zas tak super nebylo, protože na každý škole začátek toho školního roku je vždycky hektický a do toho ještě jeden den, kdy ta škola musí nějakým způsobem se věnovat něčemu jinému a nejenom jeden den, protože s tím projektem ten tým samozřejmě tráví víc času, ale i tak si myslím, že to byl přímo přínos a že to byl zajímavý způsob takového alternativního vzdělávání, jak se dozvědět něco zajímavého formou té hry, formou nějakého projektu na vlastní kůži si něco vyzkoušet. Tak, proč jsme museli použít to helium místo vodíku? Já říkám museli, protože my bychom strašně rádi ten vodík použili, protože ten vodík je nějak neskonale levnější, ale o to zase nebezpečnější. My jsme jako asi zvládli technicky zajistit to, aby to při tom startu problém nebyl, a tak, aby tam prostě nedošlo k nějaký jiskře, nebo to se vlastně asi vymyslel dá, ale Úřad pro civilní letectví by nám nepovolil. Mají výjimku pouze armáda a právě Český hydrometeorologický ústav. A nejde tak ani o tom, že by při tom vypouštění mohlo dojít k nějaký nehodě, to se dá celkem jako minimalizovat, ale může se stát a taky se to stalo, že ten balón prostě měl vadu, to helium unikalo rychleji, než by mělo, a ten balón sice vystoupal asi do výšky asi kilometru, ale vítr ho zanesl někam ke garážím a prostě pořád byl sice nafouknutý, ale pomalu unikal. No a když ho tam místní majitel té garáže viděl, tak si řekl, to je super, budu mít svůj vlastní balón, jenže si nevšiml, že z něho uniká ten vodík, vzal si ho do té garáže a šel pro chlapy do hospody, aby se jim pochlubil, že má v garáži balón. A když je přivedl a rozsvítil, aby bylo vidět, co si přinesl, tak došlo teda k výbuchu toho vodíku a z přeměny té garáže na cvičiště výbušné munice, takže to samozřejmě jako veliký problém. A proto vlastně i to, že pouštíme těch balonů tolik, tak aby právě ta pravděpodobnost se minimalizovala, tak i proto ten Úřad pro to civilní letectví nepovolil nám, když jsme samozřejmě o ní stáli, o tu výjimku, a museli jsme teda použít to helium, který je teda dražší, taky ten plyn prostě je daleko vzácnější, takže to byla taková poměrně komplikace, ale je to vychází to z legislativy. Tak co tady máme další otázku? Jaký byl maximální dosah toho RFM 69? Ano, ten RFM modul, protože jsme v radiomatéři, máme poměrně hodně zkušeností právě s tím radiovým přenosem, tak nám se
podařilo a i vlastně ten software nevysílá klasicky nějaký FSK data v nějakou poměrně vysokou přenosovou rychlostí, ale vysílal modulací RTTY, což je radiodálnopis, poměrně taková hodně stará technologie přenosu dat, kdy se jedná o dva nosní signály, které se klíčují, modulují v poměrně rychlém rytmu, ale velikou nevýhodu toho je, že ten přenos je pouze, a teď myslím, že my jsme jeli přenosem 300 baudů, takže v 300 baudů, jestli si dovedete představit, prostě tak ta jedna krátká zpráva trvala asi vteřinu a půl. I tak je to poměrně hodně, kde může při tom přenosu dojít nějaký chyby, ale vlastně veliká výhoda je, že ta jeho čitelnost v tom šumu lze, když se použijou správné antény, udělat třeba až na hranici té viditelnosti. To znamená, že ten balon byl v tom svém maximu, třeba vystoupal na těch 20-30 kilometrů, tak ho poslouchali stanice třeba až v Holandsku, což je odsaď 700 kilometrů a myslím, že padnul i nějaký rekord. Jedna ta stanice právě z toho Holandska v poměrně slušnou anténní výbavou, ta je k tomu potřeba samozřejmě, tak byla schopná ten balon poslouchat až za tou hranicí, v podstatě na kraji toho obzoru, té přímé viditelnosti na ten balon. Jinak s těma našima klasickýma anténama, tak jsme se dostali s těma přijímačema, který nemají zase úplně nejlepší citlivost, ale prostě na hranici tak, aby jsme pokryli třeba celý ten prostor do 200 kilometrů od toho balónu. Takže samozřejmě, když potom ten balón padá nízko a potom se schová třeba za horizont, tak proto právě ten tým musel být s tou anténou blíž, aby nedocházelo k tomu, že se vlastně ten balón schová za nějaký kopec nebo něco, co by bránilo k tomu přenosu. Takže na tu přímou viditelnost a ten rekord toho přenosu byl přes 700 kilometrů právě do toho, právě myslím, do toho Holandska. A běžně ten ty balony poslouchali stanice ze Slovenska, běžně poslouchali stanice z Polska. Měli jsme celou řadu radiomatérů, kteří se do toho zapojili a ty balonové sondy nám pomáhali poslouchat, trackovat. Takže běžně docházelo k tomu, že ty balony byly slyšet 250-300 kilometrů. Nebyl to žádný problém. Při zobrazení trasy ve Windy se zobrazuje počasí z dané chvíle. Ne, myslím, že to je aktuálně. Ano. Že to není z toho, jak foukalo v době toho letu, ale že to je aktuální počasí. Tam se to samozřejmě dá přepnout. Ta vrstva, ta defaultně je tam ten Windy, který měl pomáhat právě při tom trackování těch balonů, ale on ten Windy zase reflektuje nějakou rychlost větru. Ta rychlost větru samozřejmě není všude ve všech nadmořských výškách stejná. Jinak ten vítr fouká tady u země, jinak fouká v 5 kilometrech a jinak potom fouká v těch 30 kilometrech. Takže to bylo pro tu představu, ale šlo to samozřejmě ta mapa přepnout i do klasických Google mapy nebo do něčeho, co vyhovovalo, do nějaký terénní mapy tomu týmu, tak aby třeba věděl, kam jí má dohledávat. Tak, jestli budou ještě další sondy OK1 Rai, tak celý ten projekt Dotni se vesmíru teď vypadá, že uděláme druhý ročník, že bude Dotni se vesmíru 2.0 nebo prostě druhý ročník, kdy zase bychom chtěli nabrat 42 týmů, který by se nějakým způsobem mohli do toho projektu zapojit. Ideálně škol, který třeba ještě neletěli nebo neúčastnili se toho projektu. Uvidíme, jaký o to bude zájem. V každém případě my budeme dělat nějaký lehký, drobný úpravy na tom našem trackeru, takže určitě uděláme ještě nějaký testovací zkušební let. Nevíme přesně kdy, asi někdy začátkem roku nebo nějaký hezký den na začátku jara, tak bychom asi připravili nějaký test, kdo koho bude zajímat, nebo kdo by se o to nějakým způsobem zajímal, tak určitě doporučuji sledovat ty facebookové stránky, kde jsou asi nejaktuálnější informace, jak teda Dotni se vesmíru, tak radioklubu OK1 Rai, kde teda tady tyhle ty technické věci tak řešíme hodně my. A Určitě nějaký testovací let bude, jinak
myslím, že teď máme ten hardware i ten software poměrně vyzkoušený, takže budeme tam dělat jenom nějaké drobné změny v těch čidlech, aby v té základní sadě byl nějaký penzum čidel, který by byl nějak použitelný, aby se dala sledovat, jak třeba ještě i ta vnitřní teplota. Tak, ještě nějaký dotaz? Že tu žádný nevidím. Měle. Takže bych chtěl poděkovat za zajímavou přednášku.